tak by jsem snížil inflaci určitě. Asi další prázdniny ve škole. Postavím si tým. Otevřu hrad, aby tam zase mohli chodit se svými rodiči. Zavírat lidi bez důvodu. Neměl by ničit zem. Nebudu lhát a mluvit prostě. Nikdy nezneužiju svou funkci. Střílet pavučiny. Vítat. Že bych uzdravoval lidi. Když někdo bude lhát, tak aby mu narostl dlouhej nos. Ptáme se za vás i za vaše děti. Sledujte nejzásadnější debatu prezidentských voleb. Prezidenta si vyberete na Nově dnes ve 20 hodin.